Hello friends, Zdravíme vás, přátelé. we make this little video to inform you about changes here in Shangrila. Natáčíme toto krátké video, abychom vás informovali o změnách v Shangrile. For this time between Christmas and up to Sylvester we had planned this heritage training. Původně jsme měli naplánované v tom období po Vánocích a včetně Silvestra odkaz našich předků, výcvik. We cancelled this program now because of the corona situation. Dnes jsme tuto skupinu zrušili kvůli situaci s koronou. And also because in this context of all the situations and the rules and this uncertainty for how long this still might continue. A také kvůli té situaci, co se týče pravidel a nařízení a nejistoty toho, jak to bude dál, jak to bude pokračovat. We created something that is possible to do online, a training which is possible to do online. A tak jsme vytvořili něco, co bude nové, a to je výcvik online. Which will happen within 2 months altogether. Který celkově bude se odehrávat během 2 měsíců. It's called Connection and Freedom. Jmenuje se to Propojení a svoboda. This is about, in this training you learn how to work with individual clients systemically. V tomto výcviku se naučíme, jak pracovat s individuálními klienty systemickým způsobem. When we do constellations, we have the systemic field which shows us so many things. Když stavíme konstelace, tak tam máme systemické pole, které nám ukazuje mnohé. Which is wonderful. Což je skvělé. If we can't have this, ale pokud skupinu nemůžeme mít, we can use other ways how to work systemically. Můžeme používat jiné způsoby, jak pracovat systemicky. All these systemic influences are stored in our unconscious. Všechny systemické vlivy jsou uloženy v našem nevědomí. And we also can start to explore and change things there in individual work without any constellations. A tak můžeme tuto oblast prozkoumávat, objevovat i individuálně, bez konstelací. Yeah, many people have this picture that in order to work with a system you need to have a constellation. Hodně lidí má ten obraz, že k tomu, aby člověk mohl pracovat se systémem, tak si musí postavit konstelaci. I love constellations. Já miluji konstelace. I teach constellation works in so many years. Už učím tuto práci s konstelacemi tolik let. But there are also other beautiful ways how to work systemically. Ale existují i další krásné způsoby, jak pracovat systemicky. And this is this whole world of hypno-systemic therapy. A to je celý ten svět hypno-systemické terapie. Including rituals. A zahrnuje to i rituály. Trance rituals. A rituály v tranzu. It's beautiful, respectful work. Je to krásná práce, kde se pracuje s úctou. Which can happen online with one client and on the place with one client. Která může probíhat s jedním člověkem, jak přímo v osobním setkání, tak i v tom setkání přes internet. Yeah. Content of the training will be obsahem tohoto výcviku bude like exploring the subjective inner realities. Objevování těch subjektivních vnitřních našich realit. And creating cooperation between the conscious and the unconscious. A vytváření spolupráce mezi vědomím a nevědomím. Rituals for completion and let go. Rituály pro dokončování a pouštění starého. Rituals for connecting with guides. Rituály pro napojení se na své průvodce. And rituals for protecting vulnerability. A rituály pro ochranu zranitelnosti. And rituals for staying true to yourself when you are facing challenges, the demons. A také rituály pro to zůstat věrný sám sobě, i když stojím tváří tvář výzvám a starým démonům. Yeah. Creating intentions and meaningful directions and supporting them. A vytváření záměru a smysluplných cílů a zároveň je nějak podporovat. Yeah. Healing trance rituals. Také léčivé rituály v tranzu. And also creating new somatic models. A také vytváření nových somatických modelů. Yeah. And last not least, learning from oneself. A naposledy také to učit se sám od sebe. Yeah. This training is for everyone who wants to work systemically.
Takže tento výcvik je pro všechny lidi, kteří chtějí pracovat systemickým způsobem. Also with individual clients. A to i s individuálními klienty. And of course, this is a wonderful wonderful tools for people who work with constellations. A toto jsou samozřejmě skvělé nástroje pro lidi, co již pracují s konstelacemi. To have more options. Aby tak člověk mohl mít více možností. Either to use them together with constellations. A buď to použít společně s konstelacemi. Or what you can do when it's possible to make a constellation. A nebo co můžeme dělat, i když nemůžeme postavit konstelaci. Yeah. And I wanted to give you a little taste of this. A nyní jsem vám chtěl poskytnout malou ochutnávku této práce. So best is if you close your eyes for a moment. Takže nejlepší je, když si na chvíli zavřeš oči. And first I want to ask you to go to a recent moment where you felt quite well. Nejdříve tě chci požádat, aby si vstoupil do nedávné chvíle, kde jsi se cítil celkem dobře. And for a moment to step back to this experience. Na chvíli vstup zpět do té zkušenosti. Yeah. To the place, to the time. Na to místo, do toho času. And then I want to ask you a few questions about your inner processes. A pak se tě budu ptát pár otázek na tvé vnitřní prožívání. In that experience where you felt quite well. V té zkušenosti, kde se cítil celkem dobře. How old did you subjectively feel to be? Jak starý se subjektivně cítil být? Your real age? Tvůj skutečný věk? Or did you feel younger? Nebo se cítil mladší? Maybe even like a child? Možná dokonce jako dítě. Or did you feel older? A nebo se cítil starší? Yeah. How big did you subjectively feel to be? Jak velký se subjektivně cítil být? Like your real size? Skutečná velikost těla? Or did you feel subjectively smaller? Nebo se subjektivně cítil menší? Or did you subjectively feel to be bigger? A nebo se subjektivně cítil být větší? And in that moment, a v té chvíli, how did you perceive the space around you? Jak jsi vnímal prostor kolem sebe? Did you perceive it at all? Vnímal jsi ho vůbec? Or did you forget to perceive the space around you? A nebo jsi zapomněl na to vnímání prostoru kolem sebe? And how did you perceive the distance towards other people? A jak jsi vnímal svůj odstup či blízkost k ostatním lidem? Did you remember that you have a choice to come closer or to move further away? Uvědomoval jsi, že máš tu možnost buď se přiblížit, anebo se vzdálit? And if you would represent this experience, the way how you felt there, with a picture or with a symbol, what would that picture, what would that symbol be? A pokud by si vyjádřil ten prožitek tam obrazem anebo symbolem, jaký by to byl obraz, jaký by to byl symbol? Yes, and then please come back with your attention, open your eyes for a moment. Dobře, a teď prosím si na chvíličku vrať zpátky sem a otevři si oči. And now I want to ask you to choose a situation where you didn't feel so good. A teď bych tě požádal, aby jsi zvolil situaci, kde ses tak moc dobře necítil. You felt unhappy, tense, whatever, irritated. Cítil ses třeba nešťastný, nebo v napětí, nebo podrážděný, cokoliv. Under pressure. Pod tlakem. Yeah. And again, I want to ask you. A opět tě chci požádat. For a moment only. Jenom teď na chvíličku. On the inside to go back to this type of experience, to this moment. Ve svém nitru vstup zpět na to místo, do té chvíle. And again to explore what's happening inside of you. A opět objevuj, co se děje uvnitř tebe. What's your subjective perception of age? Jaký je tvůj subjektivní pocit tvého věku? Are you your real age? Vnímáš, že jsi stejně starý jako skutečně? Or do you feel younger? Nebo se cítíš mladší? Or older? Nebo starší? What's the subjective perception of your size?
Jaké je tvé subjektivní vnímání velikosti těla? Your real size? Skutečná velikost? Or do you feel smaller? Nebo se cítíš menší? Or do you feel bigger? A nebo se cítíš větší? Do you perceive the space around you there? Vnímáš ten prostor kolem sebe? How do you perceive the space around you there? A jak ten prostor kolem sebe tam vnímáš? Are you aware about distance Uvědomuješ si vzdálenost? and how distance to people affects you? A jak ta vzdálenost od lidí nebo k lidem tě ovlivňuje? You remember that you could come closer or that you could also move further away. Uvědomuješ si, že se můžeš přiblížit nebo vzdálit? And also with this second experience, if you would show this in a picture or with a symbol, what would be the picture, the symbol for this experience where you didn't feel so well? A i s tímto prožitkem, kdybys to vyjádřil obrazem nebo symbolem, jaký obraz nebo symbol by to byl? And then please come back here with your attention. A pak se opět prosím vrať zpátky sem svou pozorností. And just to get aware for a moment A na chvíli si začít uvědomovat, that this subjective perception of age or size or distance is something that we create on the inside. že toto subjektivní vnímání našeho věku, velikosti, vzdálenosti je něco, co my subjektivně vnímáme ve svém nitru. Unconsciously, of course. Nevědomně samozřejmě. What happened in the past has happened and we can't change that. To, co se stalo v minulosti, se stalo a to nemůžeme změnit. But what we can change is the way how we relate with it, what we project on this, or what conclusions we make from this. Ale to, co můžeme změnit, je, jak my se k tomu vztahujeme, co z toho vyvozujeme. The pictures that we create. A ty obrazy, které si v sobě o tom vytváříme. Also the movement patterns we create based on that. A také ty vzorce pohybu, které si vytváříme na základě toho. So as in constellation work we have the field and the constellations to go through all this. V konstelacích máme to pole a zástupce, takže to nám pomáhá tímto vším procházet. When we do this with individual clients, Když takto budeme pracovat s individuálním klientem, we use a lot rituals, trance rituals, and also creating new somatic movement patterns, new somatic models. používáme hodně rituály v transu a také vytváření nových somatických pohybů, modelů. So that the changes are not happening only on the level of understanding. Aby pak změny neprobíhaly jenom na úrovni pochopení vědomého. So that the understandings also become part of our unconscious. Ale aby tak to pochopení mohlo se stát součástí našeho nevědomí. Yeah. So even the training will happen online. Takže i když tento výcvik bude probíhat online, There will be quite many experiences, also including the body. bude tam hodně zkušeností také, co se týče těla. Inner pictures, Vnitřních obrazů, explorations and healings. prozkoumávání a léčení. So that this work can be beautiful, loving, respectful, same as other work like constellations which we are used to. Tak, aby tato práce mohla být krásná, respektující, láskyplná, stejně jako ten jiný druh práce s konstelacemi, na který jsme zvyklí. We had now quite some experiences with beautiful meetings, group meetings, training meetings online. Letos jsme měli už hodně zkušeností a moc krásných právě s těma skupinama online. So we hope that we will see many of you here also now for this training. Takže doufáme, že se potkáme i s vámi i na tomto výcviku. Yeah, with beginning after Christmas. Začínáme tedy po Vánocích. Second part will be end of January and the third part end of February. Druhá část bude na konci ledna a třetí část na konci února. 3 times 3 days. 3x3 dny. Just look on our pages, shangrila.cz, and you will find all the information there. Můžete se podívat na naše stránky shangrila.cz a tam najdete veškeré informace. Yeah. And
We will still go online for sure around Christmas or before New Year. A určitě ještě půjdeme online nějak kolem Vánoc nebo před Novým rokem. To do a meditation together. Abychom společně udělali meditaci. To meet also in these times where there are so many restrictions. Abychom se mohli takto potkávat i během této doby, kdy je tolik nařízení. So for now we wish you of course that you are safe and healthy. Takže pro dnes vám samozřejmě přejeme, abyste zůstali v bezpečí a zdraví. And that you spend these days also with love and creativity. A abyste trávili tyto dny s láskou a tvořivostí. And then looking forward to see you online and also again in real here in the place. A těšíme se tedy, že se uvidíme online a pak samozřejmě i tady osobně u nás v centru.